No ono to moc nebylo, to jak jste lidi. Už víme, čím to bylo. Já když přijdu na Vysočinu, tak prostě nemám náladu. Tak sem teda nejezdí, když nás nemáš rád. Tak to se sem ani nestěhu. Co to je, ty vole? Modrá. Ale jak jsi to tam nalepila? A Barča to prostě čekala na 16 dnů. Na 16 dnů, to je hrozný. Ne, ale tak myslím, že to je, když 16 dnů. Jdeš točit film, ne? Tam budou ty praporky a krát přes si ty. Jenom. Zrovna za to my bavíme, vole. Nechceš nám zestříhat videoklip? Jánek, nám to se kouše? Kouše? Posobolí dobu, díkovíce, sedlatit sebe. Takže máme zde... Vypadá ty vyřízení jako před útokem. Nevypadá, že jsme podařilo napojit, takže máme zde... Tezra! Ještě, že nemáš tričko z tréninku. Takže oba dva prohudy. Medicínka, trošku. Jsme chtěli ze včera klejí uznamené. Matěj, to je nějaká holka. Kryj si jméno. Kde jsou moje holky? Nikde se asi možná rád rozběhali bez tebe. Jak jako? Jirko, starý Honz dal teď mašinu lidem. Já si možná nechám druhý. Miloši, podívej se na mě. Proč? Proč tě natáčím? Zase. Na posledních závodech, který si natočím. Ty vole, kde jste nechali pěru? To máš jít s náma. Vyprchalo. Pivo jedno. Napij si pivo. Nebudu. Je to pěkně hnusný. Jak se dá zamrdat? Jsme výčaty Jablonec, Moravský Budějovic, Berekice, Budišov, Stavěč, Jabloňov. I to tahle, až se to je strašný, ale... Hele, Ivano na to nejde kliknout. Tak počkej, tak... Čáda! Pozor! Ty vole! Jdeme do klipu.